Jděte do prdele, mě to nebaví tohle do píči. Au. Aby pojebanej čudák zasraný byl tamhle, ty vole. Ahra. Tohle je mrtka tank, ty vole. A dingám! A jděte do píči, vole, sračka zasraná, vole. Skurve nám. Já tam vlastně nepojedu, já tam nepojedu. Ale tady víc, píču s baťákem, ty vole, se prostě, oba baťáci do mě cákají, že jo. STRVčko, čurák tady, protože nic jinýho nezná na týhletý mapě, ty vole. Ale on to dělá dobře. Tohle dělo je úplně křivý jako sračka největší, ty vole. Nic ve Majku, ale já bych jdeme to potřeboval tak. Jdeme do píči, pojď Majku, táhni se Majku. Ne, jako on už nepojede, hele, on tam prostě umře. Zná Majku. Znova baťák! Podívej se na toho čuráka zasranýho, ty vole! Ze zhora baťák, jde, ze zhora baťák. No, byliš mi koule, ty čuráku zasranej. Prostě nemáme deno, se stane. Prej prostě, ještě mi to řekne hláška, prostě nemáme den, to se stane. To si děláš, prdel! Nope. Jak se ti hrálo, Majku, s T30? Neotáčej se, neotáčej se, 8! Ne! Ne! Já svítím. AT-15. Baťák, OK. Zase ty... AT-15! To jsi pro boha blátnil. Artiny, yes! Ten story fakt nenávidím, fakt ho nenávidím, ty vole, dělo na hovno, úplně... Tam není ten... Ten tank nemá nic dobrýho, kromě toho pancíře, nic! Ah, Mike... Nehybej se, nehybej se. Vrať se, minul si to! Rikoši, dobře, ne, tenhle ten tank prodávám. Nazdar, 250 pene, Jager, vana, rikošet, já to jebu. Ten stroj je úplná mrtka, jebačka, aspoň budu mít na Emila. Jo jo, to je dobrý nápad, budu mít na Emila. Já to jebu. Teď nám přijdu ze středu možná, já se dopodíval se na ten střed, já to jebu. Ty vole, 250 pene na vanu a já, rikošet. Ty vole. Jedu dál, STRV, tamhle na mě čeká, s pozvánkou. No a proto tam jedeš, viď? Jo jo, a hlavně potkám třeba pokud já ve bojku, kouk já udělám, hups, KV2 garáž. Ha! To zase bude trvat, než se s tím naučím hrát. Kam si s ním najet, jak si s ním najet, co od něj můžu očekávat, já už to vidím. To byla dobrá. To bude bruser jak hovado. Já jedu na to levé, levé tam to jedu na něj. No podívej se, já nabijím. Jo a munice, OK. Track, munice, yes, ano, teď to je naprosto normální. Jeď. To ti dal ten borsik? No jasně. Jak ti mohl dát zepřed? Ty vole, 570. A Petr, nakonec. Já už ten stroj nesnáším. Já ten stroj nenávidím. To je taková mrtka, ty vole. Proč nevidím tu 416? On je zajetý tak přesně, aby ho nemohl. Já ho dignul. Kdo mu ji nasypal? Newmane! Ty vole, já ti dám pár facek, ty vole. Kluku ušatej. Co jsem ti udělal? Jsem si myslel, že je to kamarád. Já jsem na něj čekal stejně jako ty. Já nemůžu mít normální, prosím, já chci normální bitvu, kde si zastřílim, kde k něčemu ten stroj bude. Díky, já se tady točím jak blbeček, přebíjím furt jako hovado. Přijede Newman nejede s IS trojkou při si bitvu, ani náhodou. Zase, já jsem dostal track a poškodil mi dělo. To je normální, jo? Nope. Ty vole, ten stroj dostává, já tě slyším. Ten stroj dostává neuvěřitelný píčoviny, ty vole. Munice ze zhora s detrekem, damage. Pásy bez damage, poškození dělo. Ty vole. OK, prostě devítky, ty vole, jasný. Maus, dobrý den, on mi trafí dělo. Já nemám popravy. Pojď ho fleknout, dělej, fleknout. Jeď s tolem se drugou. Já ho jebu. Nazdar. Zájem.
Jeď s tou M103, nebo ti udělám motivation, ty vole. Píčus jeden, zajebanej. Jeď s tou M103, vole, nebo mě nasedeš, kámo. Máš štěstí. Ty vole. Ty vole, to STRV je tam sere na to právě. On má 33 hápek a nikdo není schopný ho vyndat. To mi neříkej tohle, ty vole, ale. Rozvrdané jak cikánský hračky, nic, ty vole. Tady, a zase tady stojí frajer. Jako, na co tady čekáte, já vás nechápu. Tam umírá a ten tady zase stojí. Dva tanky tady stojí jako ty vole, ne. Já už musím jít spát. Já už fakt dneska musím jít spát, protože jsem vynervovaný. Ten aim tam toho dělá je katastrofické. Vindej ho. On mi do toho věde s tím typanem, ty vole! Ten pičus tam stojí půl minuty, minutu, ty vole! Nic nedělá a pak když můžu... Ty vole! Buzoran zasranej, vole! Veš mi prdel, nečum ty čuráku! Ach jo, no já jsem dostal ban, že jo? Za kolik? Tak, nevím, mám tady kolik. Do 8. ledna, na hodinu, no. Idioti! Do prdele! Dobrý den, si fochem, čekal na mě, no. Ta hvězda teď vyjela nahoru, jo? Já ti tam nepomůžu. Na tebe nevidím takhle, ale... A co mám dělat, jako? Řekni mi, co mám dělat. Couvat, pán. No nemůžu! Ha. Myslím to takhle, ale... Artina. Ale naše. No ale on mi to posral, že jo, ta Artina naše. Můžeš mi říct, proč ta Artina střílí na někoho, když točím? Jo, to by mě taky zajímalo. Já ho netrefím, kurva. No dobrý, já jsem mrtvej, kvůli naší Artině, že jo? Kvůli naší Artině jsem mrtvej. Proč tam střílí do píči, ty voleš? Nevím, klasický facehack, vole, on to tam bude brát, že jo? Tak co, jseš nahýtovaný? Šťastný, veselý. Já mám ramink. A druhej. Prdě, já jsem si schodil pás do píčky. No přestaň ho tam farmit, ty vole. Ještě jednou a už se nezvedne. Martina. Na ně hovno, kámo. Já měl opravdu. Super. Tak. Pěkně jsem si to opravil, vyjel jsem na kopec a viděl jsem hovno. A proč mě zase vypnulo naše GVčko? Nevím, kde je ten baťák. Dobrý. Je to tady klouže, ty vole, jděte s tou fyzikou taky dobře. Nechápu, kde je ten baťák, kámo. Jel dolů. Tak si to rozdáme jako chlapi. Dignul jsem 140, kámo. Jo. To je zase hra, jedna še. Ty vole, jděte do prdele, ale s tímhletím opravdu jděte do prdele! 1.7, co to je za zmrdy do píči, ty vole? Já ten stroj nesnáším. Konečně ho zabili, toho fialovýho kokota, ty vole. Tam je ten Defender schovaný, vole, za mrtvolou. Až... Ten stroj je úplně na viliš prdel. Úplně na viliš prdel. A tak tohle vyhraju, že jo? No ale já mám 800 damage, jo? Ten stroj je úplně k ničemu, úplně k ničemu. Pokud ti tam fakt nenajíže jako Loizové, tak ten stroj je úplně k ničemu. Nic! Do boku, hele, stačí, aby si lehce to do boku tě penetruje úplně všechno. Úplně všechno. Klobouky, to je jak Dolly Buster, ještě na tebe ukáže kozy, ty vole. To je jebačka, vole, to je taky, vole. Dingáš, vole, sračky, jako je, to je, prostě nechápu. Nechápu, co jsem dneska vylosoval, vole, za klienta. Nechápu. Thank you.
si tam někde zádu bude stát 160 km. PAMÁC! Dobře jsem mu vytřel tu prdel. Ani smítka hovna jsem mu tam nenechal. Ty vole, to není možný. Jedem! Uuuu! Ne! Točím tady Jagra! Yes! Ještě se mi ho podařilo vyžrat. Nope. Na kolik metrů střílim? Krávo, Majku, pozor. Co? Zjistil jsem zajímavou věc, že máme v týmu kretény, který nemůže hrát heavy. Ne, to lítá úplně do prdele. Díky, já nemůžu být v klidu. Nope. To prostě nejde být v klidu! Nope. Nebudu to opravovat, když mi prdě. 57. Teď tím vystřel na to Ester Wedge. Prosím! Viděl jsi to? Tak... To je neuvěřitelný! Já no, furt svítím. No, tam přesně se ta střela odrazila z toho podvozku. Já furt svítím prostě. To prdělo naše střela! A tohle je prostě to... To nejde probít ta sračka, že jo, ty vole. Ať teď já to jdu do boku, vole! To je... Ty vole! Proč tady stojí? Normálně nechápu, počkej, jdem si to zhodnotit. Takže. Na ne, počkej, takže E3, naše E3, jo, počkej, kde stojíme E3? Pěkně si to. Ne, tohle to si uděláme takovou jako rekapitulaci. Takže E3 u kostela, jasně, modlí se prostě farář, vole, dává si sušenky, jmenuje se Red Raven. Pak je tady Obis 45 v klanu LVL. To znamená luxusní velký Lojza, vole. A Sentinel, no tak to je jasný. Sentinela máme, víš, že všichni. Pojď, jump. Dobře, to zadunělo. Jako důležitý si myslím, že by bylo dobrý sundat toho lighta, ale... Uuuu, LC, PLC, do PKLC! Zkusí... What the fuck? Ohohoho, tak mezi náma to jiskří dneska. A ona to má nějaký proužky, jo. Chodí pešek okolo, nedívej se na